Dobrý den, i dnes jsou tu Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Dnes se znovu podíváme na Pandora Papers a rozhodně se nepodíváme na zdravotní stav Miloše Zemana, který nikdo nezná. Ale nejprve, jako vždy, krátký přehled zpráv. Poslanci si zmrazili platy na 5 let. Není to předvolební populismus, tvrdí Babiš. Haló, baví vás to? Baví vás to? A víte, že tohle to je jenom kousek celého videa? Na celý video se už teď můžete podívat na MOL TV. Odkaz vám nechám dole v popisku. Můžete tam i teď, nebo až to tady dokoukáte. Já tam každopádně budu celou dobu, protože já umím být tam i tady. Samozřejmě, že to není předvolební populismus. Jenom se dostavil podzim. Platům poslanců byla zima. Tak je radši zmrazili. Samozřejmě, že nejde o populismus. To by si mohl myslet akorát úplný kretén, který v parlamentu není ani jeden. Protože pro Babišův návrh zmražení hlasovali všichni do jednoho. Což určitě nebylo ze strachu, že bych byl ten jediný proti 4 dny do voleb. Žádný populismus. Prostě nastal ten pravý čas. Vandal polil Floydovu sochu šedou barvou. Neuvěřitelné zklamání, říká bratr Afroameričana. Vandalství není pěkná věc. Na druhou stranu, pokud je pro Floydova bratra jedno takové gesto v dnešní hyperpolarizované Americe neuvěřitelné zklamání, bude to mít asi v životě těžké. Ale asi furt méně těžké než George. Američtí senátoři vybídli Bidena k vyhoštění 300 ruských diplomatů. Ach ano. Amerika se už zase snaží srovnat krok s Českou republikou. Můžu vám poradit, amici? Chcete se zbavit pár ruských diplomatů? OK. Tady je návod. Ožerte jednoho týpka, dejte mu do ruky zapalovač, pošlete ho směrem k muničnímu skladu a pak to celé sveďte na ně. Nebo takhle nějak jsme to aspoň udělali my, podle našeho ctěného prezidenta. Jeho zdravotní stav pořád nikdo nezná. Bratislava má první podzemní kruhový objezd. To zní naprosto famózně. Pojďme se na to podívat. No to je krása. Každý z těch řidičů si takhle hezky může jezdit v podzemí dokola a u toho si představovat, že žije v reálném městě a jeho autíčko je pravé metro. A nyní ze zpráv, které nepotřebují komentář, aby vás pěkně zahřály na duši. Nebo na duši. Británie se nadále potýká s nedostatkem řidičů kamionů vzhledem ke kýženému odlivu zahraničních pracovníků po Brexitu. Nyní se tedy pokusili zařadit zpátečku a nějaké nalákat zpět. Britská víza pro 5 000 řidičů, zájem projevilo 127 lidí. Krása. A nyní je čas na reklamní break. Ne na ten klasický, který nám do videí dává produkce. Dnes tu mám reklamu, kterou vám chci ukázat sám. A to z toho nemám vůbec žádný zisk. A je to reklama na Kaufland, kterou zveřejnil na svém Facebooku. Jedná se o reklamu na prací prostředek Ariel s popiskem. Andrejova první volba. Kauflandu gratuluji k tomu, že jde s dobou a možná tam i dorazím vybílit důchodcům nějaké ty akce. A u Andrejovy první volby ještě chvíli zůstaneme, jelikož hlavním tématem dnešního dílu jsou Papara Pampers, nebo jak se ta mafie vlastně jmenuje. Babišovo šato, nešato, placené offshory, neoffshory, jsme zde včera probrali zevrubně. Včera se však tato otázka řešila ještě během poslední schůze poslanců před volbami. Víte, jak spolehlivě poznáte, že se ve sněmovně jde řešit Babišova poslední kauza? Pan předseda vlády se omlouvá po zbytek dnešního jednacího dne z pracovních důvodů. Pan premiér spolehlivě táhne do prdele. Samozřejmě z pracovních důvodů a jen na chvilku. Částečně je to ostuda, částečně je to i pochopitelné, protože posté poslouchat
Rozohněného Ferjenčíka, jak v larpovém kostýmu zkouší používat nové výrazy, které si přečetl v posledním díle Pevnosti, to hold prostě časem začne srát každého normálního člověka. A navíc, Babiš není normální, a ještě navíc se k tomu následně znovu vyjádřil novinářům. Považuji za skandální, že někdo si dovolí říct, že já jsem pral nějaké peníze. Ano, na praní peněz je nejvíce skandální o tom mluvit. Stejně tak je to s většinou Babišových aktivit, jelikož... Jako jediný politik v této zemi... Na černovlastním panství na francouzské riviéře... Jako jediný politik v této zemi... Jsem ochoten jít do vlády s Okamurou... Jako jediný politik v této zemi... Jsem se upsal ďáblu Zemanovi a Džinovi dotací... Jako jediný politik v této zemi... Jsem ukázal mé daňové příjmy od roku 1996 do roku 2015. Aha, ukázal daňové přiznání. No tak taky jako jediný politik nastupoval do funkce s tím, že mu patří třetina republiky, že jo? Ale jo, zní to fajn, nebýt jednoho drobného háčku. Sněmovní opozice kritizuje. Předseda vlády se brání už dřív zveřejněnými daňovými přiznáními. Českému rozhlasu ale dnes řekl, že před lety prezentované dokumenty nezahrnovaly všechny jeho příjmy. Takže zveřejnil daňové přiznání, ve kterém bylo jen to, co chtěl přiznat. Elegantní, nic nevypovídající řešení. Pandora Papers se však zdaleka nedotýká jen Babiše. Dokumenty více či méně implikují stovky světových prominentů, včetně 35 hlav států britské královské rodiny, Putina a Shakiry, která navíc měla tu drzost v offshoreových rájích natáčet poctivým, daně platícím lidem výsměšná videa. To se to tančí s prachama na Bahamách, ty proradná mrcho! Já se omlouvám, nechal jsem se unést. Máme nějaké nevyřízené osobní účty. Mezi další lidi, které Pandora dostihla, patří například britský ex-premiér Tony Blair či Putinova bývalá uklízečka, která mu údajně porodila dceru a následně si koupila vilu v Monte Carlo. Což musím říct, respekt Vladimíre Vladimíroviči. Já osobně bych tipnul, že Putinova přebytečná milenka dostane tak akorát krumpáč a lístek na vlak směr Kamčatka. Luxusní bejvák v Monaku za miliony dolarů. Ten chlap přece nemůže být zas tak špatnej, ne? Jako nejzajímavější článek spletence Pandora Papers mi mimo Babiše zatím připadá tenhle člověk, kterého asi neznáte. Je to jordánský král Abdalách II. Je to totiž takový miláček západu. Král drobné, chudičké země na středním východě, který s Američany a jejich spojenci peče jak může. Dokonce si před lety zahrál i ve Star Treku. Jeho země za to dostává masivní zahraniční pomoc, avšak životní úroveň běžných Jordánců zůstává kdesi hluboko dole. Alespoň tedy valné většiny. Sám Abdullah se podle mezinárodního konzorcia investigativních novinářů má s nemovitostmi za 100 milionů dolarů celkem v poho. Otázka tedy je, co přesně se děje s tou zahraniční pomocí Jordánsku. Protože teď to trochu působí, jako byste vypláceli dávky sociálně slabší rodině před jejíž garsonkou v mosteckém paneláku, ovšem parkuje Bugatti Veyron. Působí to trošičku podezřele. Abdullah se navíc nedávno musel vypořádat s pokusem o převrat, takže bych se Jordáncům nedivil, kdyby to zanedlouho zkusili znova. No a my tady u nás bychom to snad mohli zkusit vyřešit nějak elegantněji. Počkejte, tohle ještě není všechno. Máme toho tady pro vás ještě spoustu, třeba tyhle videa, a nebo tohle video, který jste koukali celý. Dívejte se na MOL TV, odkaz najdete dole v popisku a vyražte tam je toho mraky, že jo?